Bylo mi 10 let, když jsem se s rodiči přistěhoval. Vzpomínám na první den v nové škole. Učitelka mě posadila vedle drobného, zamlklého kluka. Jmenoval se Ondřej Císař. Císař mi věnoval letmý pohled, ale nepromluvil ani jediné slovo. Zbytek třídy nebyl o moc lepší. Pozorovali mě jak vetřelce. Uběhlo pár týdnů a já se postupně rozkoukával. Začal jsem si všímat různých podivností. Ta holka byla z mé třídy a před rokem umřela. Co se jí asi stalo? Příští rok tam můžeš viset ty, utrousil procházející osmák. Život ve třídě se řídil podle zvláštního až vojenského režimu. Třeba jsem si všiml, že spolužáci o přestávkách prakticky neopouštěli třídu. Na záchod chodili jen ve dvojicích. Ti, které po škole nevyzvedli rodiče, chodili ve skupinkách i domů. Brzy jsem pochopil proč. Listopad už téměř skončil a já prahnul po odpovědích. Chceš skončit jako hřebačková, prčku? Vysmíval se osmák. Císař tu moc kamarádů taky neměl. Musel jsem mu pomoct. Nedovoluj si na menšího, křičel jsem. Než se stačil vzpamatovat a jednu mi vrazit, po chodbě přešla učitelka. Počkej příště, mrtvolo. Děkuju ti. Císař se mnou poprvé promluvil. Zkusil jsem využít příležitost. To mluvili o té holce z fotky, viď? Proč umřela? Počkej na mě po škole. Něco ti ukážu. Císař mě vedl přes park ke starému schátralému domu. Cestou začal vyprávět. Na začátku jsme byli úplně normální třída. Až se jednou těsně před prázdninami Tomkovskýmu udělalo špatně na těláku a učitel musel zavolat jeho rodičům. Už se nikdy nevrátil. Třídní nám vysvětlila, že byl vážně nemocný a že je teď na lepším místě. Měl rakovinu, myslím. A tak to začalo. Ve druhé umřel Bouda. Miloval 4 lístek a rád si v něm listoval i při hodině. Bydlel kousek od školy a chodil domů sám. Šarajovi rodiče se rozváděli a tak se s mámou odstěhoval. Přestože odjel, i tak ho smrt dostihla. Po letních prázdninách se rozkřiklo, že je naše třída prokletá. Třída smrti. Tak nám říkali. Starší spolužáci se začali sázet, kdo z nás umře jako další. Hřebačková ležela dlouho s chřipkou a tak na ní bylo nejvíc sázek. Z posměšků se staly nadávky. Chtěl jsem jí pomoct, ale nikdo mi nevěřil a třída v čele s Frýzou ji už odepsala. Máma ji našla ráno oběšenou na šále, kterou ji upletla ze strachu, aby zase neonemocnila. 4 roky, 4 mrtví. To nemůže být náhoda. Jde to po nás. Teď se vzájemně hlídáme, ale každý se bojí hlavně sám o sebe. Po smrti Hřebačkové tomu věří všichni. Nevím proč. Jistý je, že každý rok jeden z nás umře. A ty jsi teď jeden z nás. Byl jsem k smrti vyděšený. Jak mohli něčemu takovému věřit? Spěchal jsem domů. Všechno jsem chtěl říct rodičům o šikaně, o Hřebačkové, o mrtvých spolužácích. Ale domů jsem už nedošel. Po 2 týdnech jsem se vrátil z nemocnice. Trochu potlučenej, ale živý. Věděl jsem, že se vrátíš. Kromě císaře nebyl z mého uzdravení nikdo jiný zrovna nadšený. Ale brzy pozornost všech upoutala nová zpráva. Frýza se pohřešuje. Císař ten den nebyl ve své kůži. Dokonce bez omluvení odešel ze školy dřív. Vydal jsem se po škole do jeho skrýše, jestli ho tam nenajdu. Yeah.
zaslechl jsem křik. Volání bylo čím dál silnější. Ozývalo se z hluboké výtahové šachty. Císař mě vyděsil. Křičel jsem na něho, že Frýza je raněný, ale on tam jen tak stál a zíral na mě. Já vím, ale pomoc zavolat nesmíš. Klid v jeho hlase ve mně vyvolal hrůznou myšlenku. Nemůžeme jen tak čekat. Pokoušet se utéct. Loví nás to. Taky jsi to viděl, že jo? Císař pokračoval. Frýza věřil, že se z nemocnice nevrátíš. Nechtěl jsem o tebe přijít. A tak jsem Frýzu pozval na návštěvu. Jen tak měl jistotu, že přežijem oba další rok. A co když? Co když mě vážně zachránil? Po chvíli volání utichlo.